Ok, takže čau lidi, v dnešním videu si jdeme zahrát Plants vs Brainrot a ukážu vám prvně moji basku, takže pojďme na to. A lidi, tady jsem měl bossa. Dej like a odběr, prosím. Tady máme toho bossa. Jo. Ok lidi, teď vám jdu ukázat basku, mám tady několik limitedů, takže ok. Ok lidi, takže teď jdu bouchat brainroty a uvidíme se, teď vám to zrychlím a uvidíme se prostě za chvilku. Ok lidi, tak já jsem vám to nakonec nezrychlil, ale teďka se podívám, co potřebuji na 6. rebirth, prostě do konce videa už asi vám to musím zrychlit. Nebudu vám to zrychlovat. Ještě tady editor něco vyedituje, takže čau. OK lidi, takže teďka jsem si nějakou kartu vzal, takže lidi, jenom bych poprosil, jestli byste mi mohli dát like a odběr a prostě dejte like a teďka jdu asi prodám věc a teď se podíváme na něco, teď se jdeme sebrat nějaký ty prachy, jo, sebereme si nějaký ty prachy prostě, chápeš, jo, ale ještě jednou chtěl bych prosím poprosit o like a odběr. Lidi, a kdo si všiml teďka, co jsem tam dal, tak napište do komentářů a dejte like a odběr. Hey lidi, takže teďka jdu dělat nějaký blbosti a pustím vám nějaký song asi dokonce. Jo, nebudu vám pouštět song dokonce, ale prosím dejte like, teďka vám to stopnu. A co vám teďka editor vyeditoval, tak prostě mi padlo nějaký Rainbow Mythic, což jsem hodně rád. Jo lidi, uděláme si o něco soutěž, budu streamovat na Kiku, jo, takže já vám do komentářů hodím můj kickname. Lidi, už se blížíme ke konci videa, takže já doufám, že se vám toto video líbilo, zadávej like, odběr a uvidíme se příště, takže ahoj.